Rok 1970. Národní galerie v Praze. Pracuje tu věhlasná odbornice na staré koberce, Regina Kubačková. Pořádá a zkoumá sbírku asijských koberců. Představuju si její malou kancelář. Dokonalý pořádek na dřevěném pracovním stole kafe a psací stroj. Bezpočet knih srovnaných v knihovně. Jednoho dne se k ní dostane článek. Napsal ho německý expert na osmanské koberce, Kurt Erdmann. Je to článek, který otřásl celým světem odborníků a sběratelů koberců. Doktorka Kopačková je svědavá. Přisouvá si šidly blíže ke stolu, naklání se na text a začíná číst. Článek se jmenuje Koberec demaskovaný. Popisuje, jak experti odhalili falzifikát v prestižním Victoria and Albert muzeu v Londýně. Jde o starý anatolský koberec s bílou půdou, který měl být 300 až 400 let starý. Jenomže nové provedené testy barviv ukázaly, že koberec nebyl vyroben dříve než na konci 19. století. Ze stálé sbírky v muzeu v Londýně byl koberec okamžitě vyňat. Doktorku Kopačkovou polévá pot. Stejný turecký koberec s bílou půdou se totiž nachází také v jejím depozitáři, o několik pater níž. Představuju si, jak se zvedá a rychlými kroky míří do depozitáře. Přesně. Na tom bílém koberci se jí vždycky něco nestálo. Posloucháte Zvuk umění. Podcast Národní galerie Praha, ve kterém vás zveme dál za zdi Národní galerie a blíže k velkým dílům a jejich příběhům. Já jsem Ivana Uhlířová a dnes se vydáme po stopách jednoho bílého koberce, falzifikátu, který má Národní galerie v Praze dodnes ve své sbírce. Stopy nás provedou klikatou cestou. Z jednoho římského bytu plného knih přes anatolské maloměsto v západním Turecku až do Transylvánie ve středním Rumunsku. Do míst, kde působil největší padělatel koberců Theodor Tuduk. Ale začneme v pražském depozitáři, kam tentokrát nevstupuje Regina Kopačková, ale moje spoluvypravěčka, dokumentaristka Brit Jensen. Tady přede mnou v místnosti bez oken na velkém stole leží rozrolovaný koberec. Je to on, falzifikát, který vypadá jako koperec Lendy ze 17. století, takzvaný koperec s bílou půdou, tedy pro laiky bílý koperec. Je na něm takový vzor na kraji a ten vzor je modrý a červený, trošku zelený, něco, co vypadá jako kytky, ale asi to nejsou kytky. Nejsou to kytky. Říká se tomu mraky. Zdobí koperec po celém jeho okraji, ale jeho hlavní motiv jsou ptáci. Jsou to vrány nebo kavky. Těch ptáků je raz, dva, tři. Mají jednoduše nakreslené tělo, trochu přidlouslé, se šlutým obrysem. 20 ptáků. Bílý koperec je krásný, se svými létajícími ptáky. Zároveň je ale také nositelem prasvlastního příběhu. Po odhalení londýnského falzifikátu v 60. letech nebylo dlouho jasné, odkud falešný ptačí koberec pochází. Velmi záhy se ale začaly objevovat další kusy po celém západním světě. Stopy vedly k dílně rumunského padělatele Theodora Tuduka. To je.
Good morning. Good morning. Okay, I think we're there. Na obrazovce se objevuje hlava Stefana Juneska a v pozadí pracovna plná knih v jeho římském bytě. Many books. Junescu je světový expert na rumunského padělatele Teodora Tuduka. All my work is an attempt to leave clear information about this topic. Byl to Junescu, který po mnoholetém pátrání jako první Tudukovy aktivity plíše popsal a také zmapoval jeho falešné koberce po světě. Ale také Junescův osobní příběh je až skoro osudově svázaný s Tudukovým. Let's start from the beginning. Tell me how you became interested in old carpets. I'm born in Transylvania. I studied. Junescu se narodil v Transylvánii, neboli Sedmihradsku, a studoval na inženýra v Bukurešti. And then when I finished university, it was Ceausescu's time. Pak v roce 1975 měl to štěstí, že se mu podařilo ze země odjet se svou italskou ženou. But when I came to Italy, where I live, a až v Římě začal Junescu objevovat, jakou roli sehrálo Rumunsku a zvlášť jeho rodná Transylvánie ve historii koberců. I discovered the importance of the Transylvanian rug heritage, which is absolutely not perceived in Romania. Je to možná trochu překvapující, ale právě Transylvánie neboli Sedmihradsko se nečekaně vetkalo do historie anatolských koberců. Koberce s bílou půdou setkaly v západním Turecku, v jednom malém městě jménem Selendi. Vázaly je ženy od druhé poloviny 16. století do počátku 18. století. Vzory uměly z paměti. Jeden z nich byly právě naše kafky nebo vrány. Koberce se často pojmenovávají podle místa, kde byly vyrobeny. Proto se jim dnes říká koberce Selendi. Bílé koberce ze Selendi byly prý určené do lázní. Jejich bledost ladila s bílým mramorem. Pokládaly se přes mokré podlahy, aby návštěvníci neuklouzli. Stejně jako turecké koberce s jinými vzory putovaly také do Evropy, kde byla po nich silná poptávka. A právě zde získává Transylvánie svou důležitost v našem příběhu. Po staletí vedla jedna z obchodních tras mezi Tureckem a Evropou právě přes Transylvánii. A odtud koberce pokračovaly dál do Evropy. Ale podstatný počet také v Transylvánii zůstával. V protestantských kostelích se věšely jako dekorace na zdi a na lavice. A visí tam dodnes. Yes. Nadšený se svého nového objevu, Junescu začal jezdit do Rumunska navštěvovat kostely a také sám začal koberce postupně sbírat. I was a modest collector, modest because my purse was very thin. A pak se stala ta náhoda, která Junescu v životní příběh navždy propletla s Tudukovým. Bylo to někdy na počátku 90. let, když Junescu přijel z Říma navštívit Černý chrám v Brašově. Na jeho zdech visí snad nejvýznamnější sbírka anatolských koberců v rumunských kostelích. Když se vrátil do Bukurešti, byla sobota a zrovna probíhala malá aukce. In a small auction in Bucharest, I found a bird rug, which was. Na této aukci Junescu ke svému velkému překvapení najednou uviděl bílý koberec s ptačím vzorem. Vogel tapis, 17th century. V katalogu byl popsaný německy jako Vogel tapis. Well, you guessed, the day after I bought it. A tak se stalo, co se prostě stát muselo. Příští den Junescu koberec koupil. And I was very happy of my
acquisition. Byl velmi spokojený. Takové nečekané štěstí. When I arrived in Rome, když se ale Ionescu vrátil domů do Říma, jeho manželka nebyla nadšená. My wife didn't like it at all. Ke koberci namítala, že má hrubou vlnu a mrtvé barvy. She said the wool is rough and the colors are dead, but I said you don't understand carpet, so I will not care. Ionescu ji umlčel tím, že kopercům nerozumí. At the time, I could bet my home. V tento moment si byl Ionescu pravosti koberce tak jistý, že by na něj vzadil celý svůj dům. This rug was Riga. So, I showed the carpet to some local dealers. Ionescu postupně nový koberec ukáže různým prodejcům v Římě. A všímá si, že je koberec velmi zajímá, ale tak trochu podivuhodným způsobem. One of the top dealers from Milan, David Halevin. Jeden obchodník dorazí až z Milán, jen aby si koberec mohl prohlédnout. Ioneska to celé trochu zneklidňuje. A tak bere koberec pod paži a odjíždí do Florencie za Albertem Borálevim. Jedním z největších odborníků na anatolské koberce. Borálevi si koberec pořádně a s velkým zájmem prohlíží. Pak se otočí na Ioneska a říká: Mr. Ionescu, congratulations. You have a very nice bird rug, which is a tuduk. Pane Ionescu, gratuluji. Vlastníte nádherný koberec s ptačím vzorem od tuduka. At that time I had never heard this name. Ten den Ionescu uslyšel jméno velkého padělatele Teodora Tuduka poprvé. So I started to collect information. Tenhle moment se stane začátkem Ioneskova pátrání po Tudukovi. I found pieces. Jezdil po různých evropských i amerických sbírkách. I met people who met Tuduk. Potkal se s Tudukovými spolupracovníky i členy jeho rodiny. Of Tuduk. And little by little I found even the drawings. Našel jeho kresby a také koberce, které jim odpovídaly. And I bought rugs which came from. A kupoval jeho koberce, tentokrát záměrně. So little by little I started to know more and more about him. Teodor Tuduk se narodil stejně jako Ionescu v rumunské Transylvánii, ale o dost dřív. Jeho rok narození byl 1888. Jako mladý odjel studovat na obchodní akademii do Budapešti a tam se rychle ukázalo, že má pro koberce talent. Vyznal se v nich a měl k ním vztah. Z Tudukova života se zachovalo jen málo dokumentace a fotek. Ionescu ale našel jednu malou portrétní fotku z jeho mládí. Je černobílá. Možná byla vyfocená ještě za jeho studií v Budapešti. Tuduk na ní má krátké upravené tmavé vlasy, malinko odstávající uši a knírek. Dívá se odhodlaně přímo do objektivu. Dá se tušit, že míří vysoko. But in that period he was absolutely. Po návratu do Rumunska se stal největším odborníkem na koberce ve své zemi. Restaurování rozuměl. Byl schopný ze starého fragmentu vyrobit celý anatolský koberec. But unfortunately he was a charlatan. Ale Tuduk byl také šarlatán. To se ukázalo, když otevřel nejdřív jednu dílnu na restaurování koberců v Bukurešti a pak rychle další na venkově v Transylvánii. Koberce se tu vázaly na velkých, lucných dřevěných stavech. Na tuto práci zaměstnával ženy tkadleny. Sám Tuduk se staral o obchod a také o design. Repertoár svých dílen brzy rozšířil, začal kreslit a produkovat repliky starých osmanských koberců. So,
I was able to reconstruct families. Měl široký repertoár starých vzorů. Dělal takzvané lota, holbajny, ušaky, čintamany, škorpiony a samozřejmě také ptáky. Jinými slovy, Tuduk začal vyrábět falzifikáty. Dalo by se říct. Dobrý den. Jdete za paní ředitelkou. Výborně. Pojďte do druhého patra. Jako doleva, tam je podesta, doleva se nám pro vás přijde. Ředitelka sbírky starého umění se jmenuje Olga Kotková. Má kancelář v horních patrech Šternberského paláce. Staré sochy a malby všude po stranách, jak stoupám nahoru. Tak dobrý den. Tak já jsem přišla za vámi, protože natáčím takovou epizodu do podcastu o jednom bílého, o jednom bílým. Koberci. A jak se sklonuje to bílý? Olga Kotková se zabývá problematikou fals ve výtvarném umění. O bílém koberci. A začínáme se stanlivě nejjednodušší otázkou. Co to je falzum? Ta věc vypadá jednoduše, že bych vám teď odpověděla v jedné větě. Bohužel to tak úplně není. Nejprve, než vám odpovím na toto, tak si musíme říct, co to je originál. Originál, to je původní umělecké dílo, který nějaký umělec vytvořil na základě své vlastní kreativity. A co udělal ten padělatel, ten falzifikátor? Ten si tenhle ten koncept nějakého jiného umělce přivlastnil a vydával to za dílo toho domnělého umělce. Ovšem, právní definice padělku, právník by vám říkal, tohle nestačí. Kdyby byla skutečně nějaká kauza, kterou by řešila policie a orgány správní, tak by řekli, no to úplně tak jednoduché není, tato ta uměnovědná definice. Tady je důležité to, že padělatel nebo nějaký člověk od něj to dílo chtěl prodat jako to dílo toho domnělého autora. Theodor Tuduk nejen vyráběl kopie starých koberců, ale také je začal prodávat. A byl divokým obchodníkem. He was organizing things which our mind cannot imagine. Organizoval například setkání na rumunských zámcích. Sezval evropské sběratele, ale na zdi umístil vlastní falza vydávaná za anatolské originály. Vydal falešnou knihu. UNESCO náhodou na aukci našel jednu její kopii. Mělo jít o znalecký katalog asijských koberců. And the text, you know, is written with such an allure. Ale kniha byla napsaná profesorem, který nikdy neexistoval. And it was published in verlag of the Black Church. Byla vydaná rumunským nakladatelstvím, které taky nikdy neexistovalo. There were authentic pieces mixed with fakes described as authentic. A na jejich stránkách byly fotky, jak pravých osmanských koberců, tak Tudukových fals. Bez rozdílu. And I have, jeden obchodník, který s Tudukem spolupracoval, vyprávěl, jak mohl díky falešnému katalogu Tudukovi koberce prodávat dál s velmi dobrým ziskem. Koberce prodával v Evropě i v Jižní Americe. Sám Tuduk také občas jezdil po Evropě s velkým kufrem plným koberců a prodával. Své koberce Tuduk nepovažoval za falza. Bral to tak, že svým klientům nabízí koberce, jak turecké originály, tak z vlastní produkce. Je na klientovi, jak se v tom zorientuje. A jak se to vůbec stane, že Národní galerie má nějaký falzum ve své sbírce?
stává se to takto. Třeba veřejnost, lidé si můžou myslet, že všechna díla prozkoumáváme. Ano, my se snažíme. Ale máme tady 400 tisíc děl. Takže opravdu třeba samozřejmě a priori se zkoumají všechno, než se třeba kupuje obraz. Jo? Když jsme teď kupovali, teď máme čerstvou zkušenost, kupovali jsme středověkou sochu, tak jsme dostali to restaurátoři, dostali to chemici, abychom prostě věděli, že tam není nějaká nesrovnalost. Kdyby se objevila, zkoumáme dál, nebo to dílo nekoupíme. Ale do Národní galerie se různými způsoby dostali třeba i v poválečných konfiskacích celé konvoluty obrazů. A mezi tím, třeba mezi tak obrovskými konvoluty soubory děl, samozřejmě třeba byla i falza. A také přiznejme si, třeba někdy v 70. nebo v poválečné době se, dejme tomu, ta díla zkoumala dle možností tehdejší vědy, ale třeba se na to nepřišlo. Je na večer slavného dne, kdy na prezidentský stolec Československé republiky vstoupil nejlepší syn pracujícího lidu, Klement Gottwald. I náš Bílý koberec se do galerie dostal jako výsledek turbulentních historických událostí. Kdyby nebyl v roce 1948 žádný komunistický převrat, tak by pravděpodobně v depozitáři Národní galerie nebyl žádný bílý koberec s ptačím vzorem od Tuduka. Náš bílý koberec patřil původně manželům Humlbergerovým. Franz Humlberger byl hutní odborník a do roku 1945 byl generálním ředitelem hutí Poldi Kladno. Nevím přesně, kde Humlbergerovi bydleli, ale představuju si vilu nebo velký měšťanský byt. A představuju si, jak tady, mezi vysokými stropy a krásnými parketami, třeba na sti v jídelně nebo nad pracovním stolem, visel náš bílý koberec s ptáky. Po druhé světové válce je ale pan Humlberger z funkce ředitele odvolán a o pár let později nový komunistický režim manžele odstěhuje z Kladna na venkov. Humlbergerovi si bílý koberec nechají, až zhruba o 10 let později, když se jim podaří získat souhlas s vystěhováním do Rakouska, začínají svůj zbylý majetek prodávat, i ptačí koberec. Nabízí ho Národní galerii, samozřejmě v domnění, že jde o pravý kus, nikoli o falzum. Říkám si, že museli být v galerii nadšení. Krásný, starý osmanský koperec. Na bílé půdě s legendárním ptačím vzorem. Nijak neponičený. Národní galerie bílý koberec koupila v roce 1960. Jen 4 roky před odhalením prvního Tudukova falzifikátu v Londýně. Tell me one thing that in one place you write in your book that Tuduk's carpets they look dead. Yes. What does that mean? Joneskova žena to pojmenovala hned, když tenkrát přivezl domů svého prvního Tuduka. A dnes to sám ve svých knihách formuluje podobně. Tudukovy koberce vypadají nádherně, ale zároveň jsou v něčem mrtvé. Yes. So, Anatolian wool. Jedním z důvodů je, že transylvánská vlna je jiná než anatolská. A také, že syntetické barvy, které Tuduk často používal, vypadají jinak než ty přírodní turecké. Dalším důvodem je umělý proces zestařování. Nikdo dnes neví, jak to přesně Tuduk dělal, ale má se za to, že koberce kartáčoval, přejistil po nich oblými kameny a aplikoval ještě další tajné fígle. We don't really know how he did, we can imagine. And this aging process, according to one of his followers, jeden z jeho tehdejších spolupracovníků řekl Joneskovi, že barvy ztratily svou abráž právě v tomto procesu. The colors have vybledly. Are not shiny and is missing the abrash, for instance, which is typical to Anatolian carpets made in a village environment.
Ale není možné označit pouze jeden určující znak, který by definoval tu Dukovo falzum. Such marker does not exist. Dnes odborník pozná koberec od Tuduka pouhým pohledem, ale jde o kombinaci různých znaků. They are abraded, they look old, but they are always complete, as a collector would like. Jsou vždy celé, přesně tak, jak si to sběratel přeje. Basically, the carpets have at the four angles the same design. A také na Tudukových kobercích nejsou žádné poloviční vzory. Which aesthetically may be pleasing, but in Turkey they were not concerned. Vypadá to hezky, ale v Turecku to byla naopak otázka pragmatická. Když měl koberec požadovanou velikost, ukončil se. Nehledě na to, jestli byl motiv celý nebo ne. And they had broken motifs and things like this. Jinými slovy, Tudukovy koberce jsou až příliš dokonalé. Dokonalejší než bývaly ty pravé anatoláky. A pak ten fakt, že originální turecké koberce jsou vždy unikátní. Neexistují dva stejné kusy, a to také z praktického důvodu. Turecké tkadleny vázaly koberce podle paměti. Over the time, exactly the same thing, no? A proto, pokud člověk narazí na dva stejné anatolské koberce, je to moment, kdy by měl okamžitě myslet na Tuduka. Pravděpodobně v tom bude mít zase prsty. Tudukovy dílny fungovaly od začátku 20. let minulého století po dobu přibližně 20 let. Joneskův odhad je, že Tuduk během této doby vyrobil okolo 250 koberců, které jsou dnes rozšířené po celé Evropě, Americe a také na Blízkém východě. Joneskovi se zatím podařilo zmapovat polovinu z nich. Starý bílý koperec tady pořád leží přede mnou na velkém stole se svými ptáky. Kdyby tady Regina Kopačková dnes stála se mnou, možná bychom se shodli na tom, že tento náš falsifikát vypadá opravdu trochu mrtvě. Ale zároveň, a to je možná to hlavní, příliš dokonalé, než aby to byla pravda. A teď se mi zdá, že právě ve své přílišné dokonalosti má koperec potenciál. Potenciál vyplnit naše sny a tužby. O koperci, který je starý a pravý a celý a zachovaný a krásný. A musím říct, že jako kouzelný převozník do říše snů se mi bílý koperec z ptáky líbí podstatně víc, než jen jako pouhé falzum. Teď je ale čas, aby se vrátil na své místo. Je srolován, balen do několika vrstev ochranných látek a v bílých rukavicích vrácen na poličku v depozitáři. A co vy děláte, když objevujete nějaký falzum tady ve vašich sbírkách? Co s tím obrazem nebo s tím kobercem? Tak my, když si ho tady objevíme, tak si ho tady hezky necháme v depozitáři, zkoumáme ho, ale také ho tak trošičku jednak, je to pro nás cenný takový materiál studijní. A potom ještě druhá věc, hádejte, co by se stalo, když bychom toto dílo dali do oběhu. Já jsem nějak slyšela, že vůbec nemůžete nic pustit. No, nemůžeme to pustit, ale ani takovéhle falzum bychom nechtěli pustit, protože by za 10 let by se objevilo třeba jako pravé. Zase by se ten příběh opakoval. Takže my to tady tak si to držíme, uchováváme, nepustíme. Abyste to nekoupili na dvakrát. Ano. I když náš bílý koberec z ptáky vznikl jako podvod, je dnes pro Národní galerii cenným předmětem.
Produkce Teodora Tuduka je totiž neopomenutelnou součástí historie anatolských koberců. Od roku 2014 má Národní galerie ale ve své sbírce i pravý koberec s bílou půdou. A to s ptačím vzorem, stejně jako ten od Tuduka. Tentokrát ale opravdu vázaný ženami v Selendi koncem 16. století. V tomto díle jsme potkali ředitelku starých sbírek Olgu Kotkovou a experta na anatolské koberce a zejména na Teodora Tuduka Stefana Jonesku. Velký dík za účast a vyprávění patří oběma. Kdybyste se chtěli na bílé koberce podívat, jak na ten Tudukův, tak na ten pravý anatolský, můžete si je prohlédnout na webových stránkách našeho podcastu. Celá epizoda čerpala jak z české knihy Příběhy ptačího koberce, editorky Zdenky Klimtové, tak z anglické Handbook of Fakes by Tuduk od Stefana Jonesku. I think you are the youngest person who read the handbook. That's funny. V obou se dočtete mnohem více o starých, nádherných kobercích a jejich příbězích. O aktivitách Stefana Jonesku se více dozvíte na jeho stránkách www.transylvanianrugs.com. Například o jeho současném projektu zvaném Replika, kdy se sám stará o vznik kvalitních replik, které do budoucna budou viset v rumunských kostelích, aby ty pravé mohly být uchovány v bezpečí jinde. You know, maybe I'm wrong, I don't know, but I'm not so fond of Tuduk, because for somebody who loves carpets, it's not possible to be only driven by profit. And at the end, this was his goal, to make profit. Tento díl připravila Brit Jensen, odbornou poradkyní byla Zdenka Klimtová, dramaturgii obstaral Lumír Košař, zvuk Roman Špála a hudbu komponoval Eightkit. Já se jmenuji Ivana Uhlířová a za měsíc se zase uslyšíme.